Ahoj, já jsem Bára a dneska máme v plánu vylíst tady na ranou. Východ slunce je za chviličku, takže se musíme snažit, ať to stíháme, ale máme ideální počasí. Udělat hezkou fotku krajinky, tak to znamená, že budete trochu trpět, ráno vstávat do zimy, do mrazu. A protože na focení je úplně to nejdůležitější světlo, a to je vždycky ráno a večer, okolo východu a západu slunce. No a potom vám třeba i luka za barákem může vypadat úplně krásně. A když ještě najdete super místo, jako je tohle, tak ty fotky prostě budou hezký snad i z mobilu. Dobře, tak už jsme na raný, ale bohužel tady máme trošku mraky. Takže ty fotky nebudou úplně tak top, jako to bylo minule. Ale nevadí. Jinak cesta na ranou je tak i lepší. Nemusíte se škrábat takhle kopcem. Kdybyste se divili, k čemu je tady ta gumová plocha, tak to je startovní dráha pro paragliding. A když sem přijdete kdykoliv později, za skutečného dne, tak tady bude spousta padáků. Mě se tady ani nehnete. I že když se budete snažit, vynete úplně všechen čas v přípravě, dokonce budete mít SD kartu ve foťáku, vstanete včas, nezaspíte, nebudete se muset škrábat do kopce, tak stejně se může stát, že to počasí nevyjde úplně, jak byste chtěli, budete mít mraky a na ty fotky nebudou vypadat tak úplně dokonale, no ale může se člověk zlobit, když je tady, je to tady krásný. Počasí máme blbý, do dálky vidět není, tak to zkusím širokáčem. Co tady chodí strašně blbě, jsou fakt šutry. Tak tohle za mnou je rana. Je to jeden z těch nejznámějších kopců českého středohoří. Je taková krásná dlouhá hora, má několik vrcholů. Ten nejvyšší má 457 metrů nad mořem, ale když jste tam nahoře, tak ono to vypadá hodně vyšší, protože ty kopečky hodně vyčnívají z krajiny. A celý český středohoří je sopečného původu.
A to znamená, že někdy v třetí horách tady byly činný sopky a na jednu zrovna teď koukám, nese oblík a když se na ní podíváte ze zdálky, tak to opravdu vypadá jako typická sopka. Na každém ročním období se dá fotit něco trochu jiného. A teď na podzim je super, že jsou krásně barevné stromy, to vidí každý, to jo. Ale ráno je mlha a slunce vychází docela později, dá se to, nemusíte vstávat ve 3 hodiny jako v létě, stačí třeba v 6. A vyfotíte mlhu, nad ní slunce a je to skoro každý den, tady v Českém středohoří se s tím dá téměř počítat. A když prší a druhý den má být sluníčko, tak i ty mlhy nejvíc a je nejhezčí. Takže jsem se rozhodla právě, že co budu moc, tak budu tady na kopečkách fotit východy slunce. Tak děkuji, že jste se podívali až do konce. Chci s váma rozloučit, tak ahoj. A kdybyste chtěli nějaký návod na focení nebo na střih videí, tak určitě napište do komentářů, ať mám námět.